máme jednoduchý test, děláme vlastně samozřejmě diagnostiku pouhým pohledem, co vidíme, ale ukážu vám několik triků, jak vlastně tu pleť otestovat víc do hloubky a zjistit i to, co nevidíme na povrchu pouhým okem, tak vlastně můžeme trošičku rukama. První úplně jednoduchý test, vlastně zkoumáme hydrataci, protože hydratace je to, co nám bude ovlivňovat všechny další faktory a je to první faktor, který vede k stárnutí předčasnému. Takže hydratace velmi jednoduše, hřbetem prstů, hřbetem ruky přejedeme po tváři. No a vy to teď samozřejmě neuslyšíte, protože tady nemáme takové úplné ticho, ale ve chvíli, kdy ta pleť trošičku šustí, vydává zvuk, jako když pak po papíře přejedeme, tak to znamená poměrně silnou dehydrataci. Když cítíme jenom velmi jemné šupinky, tak to znamená mírnou dehydrataci. Pokud ta pleť se jeví hladká, ale suchá, tak to znamená vlastně takový průměr, normál. A úplně ideální je, když cítíme, že ta pleť je jakoby vlhká. To je... Tady třeba cítím, že Silvia má trošičku suchou pleť. Ona má velmi jemnou pleť, velmi tenkou, která rychle ztrácí hydrataci. Takže sice o sebe perfektně pečuje a vypadá velmi mladě, ale je vidět, že bude muset vlastně pečovat stále, protože opravdu ta pleť je velmi jemňoučka. Potom můžeme vlastně klientce ukázat, co byste museli jít velmi zblízka, je vyzkoušet vlastně takhle, jestli se ta pleť hrne. A tady téměř nejsou vidět, je to opravdu jako pružná, krásná pleť. A keď se hrní, tak co to znamená? Tak to znamená vlastně už hlubší dehydrataci, která už postihuje to pružné tkanivo v hloubce. Takže se nám budou brzy tvořit viditelné vrásky. Tak. No, můžeme vlastně i, co se týče hloubky vrásek, tu pleť vzít a prostě zmáčknout. Tady se nic nemačka, tady se nic nehrne, tady se neobjevují žádné zlomy. Ale určitě viděli byste, kdyby jsme měli starší klientku. Ani celou týda? Tak tady opravdu ne. Další vlastně test hloubky vrásek je, že poprosíme klientku, aby zvedla obočí a pustila. Tak pokud už tam jsou vidět, pokud už jsou v hloubce nějaké zlomy v kolagenu, které nemusí být vidět na povrchu, ale teď se nám objeví a budou chviličku ještě vidět. Puste. No a třeba tady se nám na krátkou chviličku objevila vlastně vráska. No a když ještě skrčíte obočí, zamračíte, dobrý, puste. Uhum. A tady se nám úplně na kratičkou chvilku objevila vráska. Tak teď víme, kde nás tam čekají vrásky a už víme, že třeba teď už je čas začít s nějakou účinnou prevencí. Ještě nepotřebujeme žádnou intenzivní korekci, ale už potřebujeme vlastně prevenci. A co je prevencie? Prevencie je samozřejmě správná kosmetika, nejlíp diagnostikovaná od kosmetičky, doplněná zdravým životním stylem. Phone.